Ahoj děti, podíváme se na stranu 47, cvičení 1, přečteme si zadání a rozhodněte, která z následujících staveb odpovídá všem třem pohledům. Tento typ cvičení už jsme několikrát dělali, tak ho nebudeme dlouze vysvětlovat. Vy se podíváte na stavby ze předu, z hora, a vyberete jednu z těchto tří staveb, která odpovídá všem třem pohledům. No, a ten výběr provedete na papír, aby bylo jasné, co jste vybrali, aby až si ukážeme řešení, tak jste neříkali, já jsem si to myslel nebo myslela, aby to bylo průkazné, co jste si mysleli. Tak a nic nevypínejte, protože si myslím, že to zvládnete. Tak se podívejte zepředu na všechny, vyberte, který odpovídá, vylučte, který neodpovídá, zhora, zprava, No a proveďte výběr. Máme? Ještě chvilku? Tak, já vybírám Ačko. Proč? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Zhora. Zadní řada. 3, 2, 1. Zprava, tady. 3, 2, 1. Řešení. Výborně, všichni, kdo jsme vybrali A, jsme vybrali správné řešení. Jdeme dál, takže zase zepředu, z hora, zprava se díváte a vybíráte jednu z těchto tří možností. Zepředu, z hora, zprava a měla by vám být jenom jedna stavba. Máme? Mhm. Mně vyšlo F. -ko. Proč? dva, jedna, tři. Ze předu, jo? Dva, jedna, tři. Pohled zhora. No, takže tady jsou takhle čtyři, takhle. A jedna dozadu, to je tady ta. A tady vepředu, předu, tenhle ten sloupeček. Tak to tak je. Zprava, dva, tři, jedna, dva, tři. A tam vzadu poslední, to je tahle Je to správně? Je to správně. Takže všichni, co máme F, jsme vybrali správné řešení. No a teď třetí úloha. Takže opět zepř, jej, zhora, zprava. No, tak tady jsem zvědavý. Tady si to musím jak ještě chvíli promyslet. No, jaká je vaše volba? Máte napsáno na papíře? Ještě ne? Takže ještě chvíličku A teď, a já volím... Stavbu G. Proč? Dva, tři, 2. Tak tady problém není. Dva, 3, dva. Ale zhora, jak to tady je? Tady je takový čtverec, takže tady jsou ty A. Zepředu to. No, co tady ale? Já tam dozadu nevidím. Já nevím, jestli tam náhodou nestojí jedna. Tak se podívám ještě zprava. Zprava to je 3, 2, 1, 3, 2, 1. Takže tady si nejsem jistý, jestli tam něco není. Ale když se podívám na ty ostatní stavby, tak tady by odpovídalo háčko. Ze předu ano, ale zhora hora sice taky nevím, jestli tam něco je, tady v tomto místě, ale tady vepředu prokazatelně chybí tady to. Takže háčko nemůže být. A i už tady zepředu je 3, 3, 2. Takže tady je moje volba, i když nevím, jestli tam vzadu něco je. Jak to je myšleno? Dobrý. Takže kdo jsme vybrali G, věřili jsme, že tam v tom sploupci, v tomto místě nic není. Bylo by docela zajímavé si tu stavbu postavit. No a když byste ty krychličky už měli v ruce, tak zkuste stavět svoje stavby a k ním pohledy ze předu, z hora a zprava, no a někomu to dáte jako úkol.